Rusko. Toto je druhá třída. Ta první je pod náma. A ta druhá třída vypadá takto. Dostali jsme příkryvky. Tady je záchod. Luxus. Obrovský rozdíl oproti Bolívii. Obrovský. Před jízdou zavazadla vážili na gramy. Potom nás prověřovali, jestli nevezeme nějaké výbušniny. A teď nás dokonce natáčeli na kameru. Ten význam toho posledního mi trochu uniká. Ale jinak luxus, který si nechám líbit. Peru mě překvapilo hodně. Jsem se polil. Tak dostali jsme housku se salámem, nějakou buchtu a kafe. A beru zpátky to o tom, že mají v Peru dobré silnice, protože nemají. To je hrozné, to je tankodrom. Cestu na Machu Picchu jsem si vybral Inca Rail. Byly tam v zásadě dvě možnosti. A sice buď to jet z Ollantaytambo do Machu Picchu, to stalo $54, anebo přímo z Cusca do Machu Picchu, to stalo $60. Vzal jsem si to za $60, teď tady sedíme v kafetérii a čekáme na odjezd. V 10 hodin by to mělo odjíždět 2 hodiny do toho Ollantaytambo a potom 2 hodiny vlákem do přímo pod Machu Picchu. Dostali jsme kafe, nějakou sušenku. Tak, takovéhle sprintery nás dovezli teď do města Ollantaytambo a teď čekáme na vlak. Závoru jsme prošli, teď ještě najít svoje místo. Naproti nám se zrovna vrátí.
tohle je moje místo. 52. Přímo u jídla. Jídlo. Tu je záchod. Ach, tady bude rušno u toho záchodu. To je druhá strana Machu Picchu. Pod náma řeka Urubamba.
najdete v Machu Picchu Pueblo. Cesta trvala asi hodinu a tři čtvrtě. Byla velmi příjemná a moc pěkné vyhlídky. Normálně tohle je východ z nádraží přes vietnamskou tržnici. Tak i hned po příjezdu si pan domácí dával jídlo. Já jsem se ho zeptal, kam mám na něho jít. Poslal mě tady, objevil jsem nádhernou jídelnu pro místní. Menu za 8. Velmi sympatické místečko. Tak máme sobotu odpoledne, 6 hodin skoro, já jsem si právě koupil lístek na Machu Picchu na zítra ráno. Tady, Centro Cultural Machu Picchu, je možné si to koupit dopředu. V hostelu mi to poradili, protože zítra je neděle a bude hodně návštěvníků. A koupil jsem si to na ráno, protože říkali, že je možné tam zůstat celý den. Že kontrolují lístky pouze u vstupu, ne u výstupu. Takže lístek mám stál 152 solů, měl jsem 160 solů, takže mi zbylo akorát tak na vodu na zítřek. Musím ještě vybrat peníze, snad tady bude ta možnost. A hned vedle tady jsme na hlavním náměstí Machu Picchu Puebla. A tamhle za těma dvěma horama je Machu Picchu. Já tam půjdu zítra, snad bude dobré počasí, protože dneska bylo krásně, až teďkom začalo trošičku poprchávat, ale jinak bylo celý den krásně a zítra mají být přehánky, takže snad to bude dobré. Doufejme. Vodopády pod Machu Picchu. Ale začíná pršet. Tak dolů to jde trošičku hůř než nahoru. Taky už nezbývá moc světla. Tak jenom pro pobavení. Jsem teďkom na vlakové zastávce v Machu Picchu. Tady máme rozpis Machu Picchu Ollantaytambo. Každý den to jezdí
Mnohokrát. Všichni tihle lidi čekají teď na vlak, který pojede za hodinku. Ptal jsem se na ceny. Pro ně je to 10 solů a pro mě je to 65 dolarů. Tohle je rozdíl, který se tady platí za obyčejný vlak, přeplněný obyčejný vlak, kterým jezdí lidi v Peru.